Voilà Internet. Bon. Ça, c'est quoi? Ils avaient des dégâts aussi. Ça veut dire que c'est pas mal. Je peux. A tout dit, moi, je suis possible, mon bel ou déjà mon amant ou le gène. Non, pas ça. Ah non, c'est ok. Tak toho ne, tak proč na to děláš testy? Taky bože nalej, taky bože nalej. Tak na mě, co na mě nedělej? Tak Petra, vol. Já chci si říct Petra vykecej, kdyby ty s nic nedělal, tak všechno, všechno v klidu. Já chci být, to bylo na Petra. To bylo na druhou.